tak poslední na řadě je Suzuki, do kterého vkládám trošku naději, protože je to tady náš jediný, ale zároveň celkově na trhu poslední zástupce těch klasických atmosférických motorů. Je to takový to, samozřejmě to auto je menší než ostatní tady. Má atmosférický motor, má manuální 6-stupňovou převodovku, je lehoučký, to auto je ze všech tady nejlehčí a má takový ten, takovou tu atmosféru toho těch malých ostrých hodhečů, takovou tu, opravdu to auto je neposedný, nevycválaný a no, krásně i slajduje, ale musí s tím člověk hodně pracovat a nemá samozřejmě výkon, má 136 koní. Mě trošku na něm vadí to, že má strašně sklopený dolů sedák, to znamená, člověk se tam nemůže o to opřít pořádně, ale boky zase držejí strašně dobře a ten výkon, no, prostě to je, tady do kopce to oproti těm turbomotorům nejede. No, já si myslím, že ten čas asi nebude úplně tak, jak bych si představoval u toho auta, ale musí se držet pod krkem, protože to má samozřejmě vysoko krouták, takže Swift Sport potřebuje, ale i tak jako dělá dobrý, má ty dobrý ty ostrý brzdy, na který se může hodně ostře, je samozřejmě nedotáčivý, tak jako klasicky, ale od těch 5000 nastoupí hezky, jede a tady ani na tu maximálku není o moc pomalejší, dokáže udělat přes 130 km. Člověk se s ním může dovolit, teď už samozřejmě to bylo moc. Tady blbě vycházejí kvalty, ale člověk v tom cítí tu lehkost a například v tom tady cítím správnou odezvu od těch kol, kterou bych potřeboval. Tady bude asi lepší to dobrzdit na dvojku. Krásně člověk tady odstaví ten plyn, tak to auto se mírně zhoupne zadkem, jinak samozřejmě sedí na tom předním kole. Ale tady krásně člověk si může dovolit jít pozdě na brzdě a krásně se sesune. No, teď už tady v té zatáčce samozřejmě ne. No, tak myslím si, že Swift nebyl vůbec špatný. A jsem zvědavý, jak to dopadne časově. Každopádně mně se pořád, i když to auto je slabší, strašně líbí.